Existuje soubor skrytých pravidel pro výtahovou hru. Pravděpodobně jste už slyšeli o tisíci různých verzích příběhu s tématikou výtahová hra. A pravděpodobně jste skepticky zvedli obočí a zeptali se, zda je některá z nich pravdivá. Nebudu se vás zde snažit přesvědčit, protože nikdo není přesvědčen, dokud si hru nezahraje. Když jsem vyrůstala, moji rodiče dělali správce v jednom hotelu, kde jsme v průběhu let potkali stovky, ne-li tisíce dětí, které používali výtahy, aby provedli údajně strašidelný rituál. Pokud to nevíte, podle legendy se říká, pokud ve výtahu stisknete určitou číselnou řadu a také se ujistíte, že vás nikdo nevyruší, je šance, že se můžete setkat s něčím z jiného světa. Pro mého otce tahle legenda představovala hlavně zdroj dalších starostí. Vzhledem k tomu, že hotel byl starý, výtah musel být mnohokrát vypnutý, protože děti mačkali knoflíky a neustále jezdili nahoru a dolů. Jednou se dokonce stalo, že se jedna skupina z nich zasekla a on musel zavolat hasiče, aby je dostali ven. Co doufají, že najdou? Zeptala jsem se ho. Lidé mají rádi vzrušení z neznámého, Lindsay, odpověděl mi. Chtějí se honit za snem, i když by ten sen mohl být pro ostatní noční můrou. Ten popis odpovídá mému malému bratrovi, pomyslela jsem si. Kdykoliv neměl nos zastrčený v knize, procházel se chodbami hotelu a předstíral, že bojuje s příšerami. Věci jako výtahová hra pro něj nebyly jen zábavou, i když to byla vážná věc. Obzvlášť po setkání s turistou. Muže, kterého jsme potkali, nazývám tímto jménem jednoduše proto, že jsem nikdy nezjistila, jaká je správná výslovnost jeho skutečného jména. Jediné, co si o něm jasně pamatují, je, že byl vysoký, orientálního původu a vypadal, že je přibližně ve stejném věku jako můj otec. Turista dorazil během jedné obzvlášť mizerné sezóny. V té době se táta většinu času snažil splatit faktury za zrekonstruované pokoje, takže nechal Vila a mě obsluhovat recepci, aby se mohl věnovat jiným věcem. Turista sebou přinesl pouze jeden předmět. Kufřík s iniciálami dvojité VR, který mého bratra zaujal, protože se shodoval s jeho iniciály. Jsi špion? Je to bomba? Zeptal se hned Will. Jste tady, abyste nás zabil? Bombardoval toho muže otázkami. Co vás k nám přivádí? Zeptala jsem se, protože jsem nechtěla, aby byl muž podrážděný a ubytoval se jinde. Peníze jsme konec konců potřebovali. Jsem v tomto městě pracovně, odpověděl muž. Chtěl bych pouze jeden pokoj pro jednoho, abych mohl dokončit něco, co jsem před mnoha lety začal. Pronesl turista, když tiše poklepával na svůj kufřík. Kolik nocí plánujete zůstat? Zeptala jsem se při zadávání informací do našeho počítače. Tolik, kolik je potřeba k dokončení hry, byla jeho odpověď. Ta věta způsobila, že můj bratr nastražil uši. Hra? Jste tady kvůli nějaké soutěži nebo tak něco? Dobře položená otázka. U turisty to vyvolalo úsměv a poplácal znovu kufřík. Mám uvnitř soubor
tajných pravidel pro výtahovou hru. Jsou velice důležitá. Obsahují totiž jediný návod, jak tuto hru vyhrát. Trvalo mi dlouho, než jsem je získal, ale nyní konečně můžu tuto hru dokončit. Wow, takže jdete najít ducha? Věděla jsem, že Will hltá každé slovo, které muž řekl. Já ale už jsem ho odepsala jako trochu blázna. No, tak hodně štěstí, řekla jsem mu, předala mu klíč od apartmá v 10. patře a sledovala, jak se pohybuje k výtahu. Mírně pokulhával. Jakmile byl pryč, Will mě začal okamžitě otravovat otázkami ohledně rituálu. Jak se to hraje? Proč to tolik lidí zkoušelo? Opravdu to funguje? Po čase to dospělo do bodu, že jsem se rozhodla, že se těch jeho otázek nejlépe zbavím tak, že tu hru s ním sama zkusím. Když ti ukážu, že to nefunguje, přestaneš mě otravovat? Zeptala jsem se ho s hlubokým povzdechem. Horlivě přikývl. Protočila jsem očima a po kontrole, abych se ujistila, že pro nás táta nemá nic jiného na práci, jsme vyrazili směrem k výtahu. Oba jsme stáli ve výtahu a asi minutu jsme jen zírali na tlačítka. Nakonec jsem si povzdechla a zeptala se Vila, jestli vůbec zná pravidla. No jo, myslím, že začínáme ve 2. patře, zamumlal, když se natáhl, aby stiskl tlačítko. Strhla jsem mu ruku a obrátila oči v sloup. Je to 4. patro, pak jedeme dolů do 2. Dveře výtahu se zavřely a my jsme začali jet nahoru. Když se otevřely dveře ve 4. patře, počkali jsme asi minutu, než se zavřou, a já jsem pak zmáčkla tlačítko 2. patra. Pak 6., pak 2., 10. a 5. Chceš to zkusit? Zeptala jsem se ho. Zahyhnal se a trochu nervózně postupoval podle pokynů. Dokončení rituálu trvalo celkem asi 15 minut. Po každé výtah pomalu vrzal nahoru nebo dolů šachtou. Zadržela jsem dech a očekávala jsem, že dojde k nějaké poruše a my tady zůstaneme zaseklí. Místo toho nejvíc vzrušující bylo, když jsme jeli do 10. patra a Will mě chytil za nohu v domění, že najdeme ducha. Ale všechny chodby byly prázdné. Vidíš, říkala jsem ti, že tahle hra je ztráta času. Když jsem sahala po tlačítku, abychom se vrátili dolů. Počkejte, prosím, počkejte, zadržte ten výtah. Oba jsme se podívali k zavírajícím se dveřím, abychom viděli turistu, který k nám instinktivně běží chodbou. Stiskla jsem tlačítko stop, ale nefungovalo. Místo toho se dveře zavřely a začali jsme sjíždět výtahem zpět do spodního patra. Myslím, že bychom se pro něj měli vrátit, poznamenal Will. Ten mužský obličej si pamatuji víc než cokoliv jiného. Viděla jsem tu zoufalou, vystrašenou tvář, plnou paniky. Znervózňovalo mě to, jen když jsem na to myslela. Nelíbila se mi vůbec představa, že by ho měla znovu vidět. Takže jsem mu odmítavě řekla, že prostě bude muset chytit další výtah. Můžeme hrát znovu? Zeptal se Will. Je pozdě, brácha. Musíme udělat domácí úkoly. Řekla jsem jako omluvu. Doufala jsem, že na to buď zapomene, nebo že se příliš bojí, aby to zkusil znovu. Ale svého bratra jsem v tomhle dost podcenila. Obzvlášť potom, co se stalo s turistou. O několik dní později na to přišel táta.
Když měl trochu času a někteří hosté se už odhlásili, pokoušel se zjistit informace o kreditní kartě, kterou nám dal ten turista. Zjistil ale, že nefunguje. Zatracený podvodník. Pamatuji si, jak táta mumlal, když nám přikazoval, abychom šli nahoru do pokoje a zeptali se na vysvětlení. Když jsme tam dorazili, dveře jeho pokoje byly trochu pootevřené. Pamatuji si, jak jsem je otevřela a pomyslela jsem si, že tam něco divně voní. Will a já jsme udělali krok do potemnělé místnosti, rozsvítili jsme světla a setkali jsme se tváří v tvář scéně, jak z hororového filmu. Všude byla krev. Její stopy byly na koberci i na zdech, na kterých se zdálo, že muž pomocí svých nehtů škrábal znovu a znovu číselnou řadu pro výtahovou hru. Uprostřed místnosti ležel samotný turista. Jeho levá ruka byla useknutá. Jeho oči byly rozšířené stejným výrazem paniky a strachu, jaký jsme viděli, když se řítil k výtahu a na podlaze vedle něj před smrtí načmáral krví tu nejdivnější zprávu, která mě dodnes pronásleduje. Najdi mě. Změň to. Willovi se viditelně udělalo špatně, když si zakryl ústa a šel na záchod zvracet, a já mezi tím volala dolů, abych řekla tátovi, co se stalo. Když jsem čekala na příjezd táty, zvědavost mě přemohla a uviděla jsem na nočním stolku ležet poznámku, na které stál. Pro toho, kdo najde tato skrytá pravidla. Prosím, přečtěte si je pozorně. Není tam běžná sada pokynů spojených s rituálem, běžně známým jako výtahová hra. Musíte vstoupit do výtahu v prvním patře. Tato část zůstává stejná. Musíte jet nejprve do 6. patra a poté do 2., 4. a 3. Pak se vraťte do 6. V 6. patře musíte vyjít ven se zrcadlem v ruce a mít zrcadlo vždy otočené směrem k výtahu, abyste viděli dovnitř. Jděte rovně, dokud nedojdete na konec chodby. Pak se pomocí zrcátka vraťte do výtahu. Pokud se dveře výtahu zavřou kdykoliv během této části, prohráli jste. Jakmile budete ve výtahu, budete se muset nechat odvést do 2. patra. Jakmile se dostanete do 2. patra, ocitnete se někde, kam nepatříte. Pokud ve kterékoliv části hry výtah zastaví v 5. patře, zůstaňte ve výtahu. Do výtahu občas vstoupí žena a pokusí se s vámi promluvit. Neodpovídejte jí a nevšímejte si jí. V případě potřeby použijte píšťalku. Dodržujte tato skrytá pravidla a dojdete na konec cesty. Rukopis byl napsaný kostrbatým písmem, jako by pisatel spěchal. Dole jsem pak uviděla podpis, při kterém se mi zastavilo srdce. William. Proč bylo na tom lístku jméno mého bratra? Will se mezi tím vypotácel z koupelny. V jeho tváři se zračila směsice nevolnosti a zmatku. Zmačkala jsem lístek a strčila si ho do zadní kapsy. Co to sakra je? Zeptal se a pohled mu padl na turistu v kufřík, který ležel na posteli. Vezmi to do našeho pokoje. Přikázala jsem mu a strčila jsem mu kufřík do náruče. Během několika minut
přijela policie, kterou náš otec zavolal. A rozběhlo se vyšetřování se snahou zjistit příčinu smrti. Otec mi řekl, jestli bych mohla jít dolů a přinést policistům něco k jídlu nebo k pití. Ale stála jsem jako přimražená, když policajti procházeli dovnitř a ven z pokoje a neustále sebou v plastových pytlících na důkazy nosili kousky ložního prádla, koberce nebo dalších důkazů. Moje mysl se stále vracela k tomu vyšinutému panickému výrazu turisty před pár dny, když jsem ho viděla spěchat k výtahu. Byla to moje chyba? Kdyby se mi ho podařilo zachránit, třeba by se to nestalo. Možná jeho smrt měla něco společného s podivným rituálem, kterým byl posedlý. Tyhle úzkostné myšlenky mi vířily hlavou. Usnula jsem čirým vyčerpáním tu noc poté, co turista zemřel. Procházela jsem každý jednotlivý útržek informací, které jsem o hře našla, a hledala jsem jakýkoliv odkaz na skrytá pravidla. Ve skutečnosti jsem nenašla nic. Našla jsem méně než nic. Většina příběhů, které jsem našla, byly určitě hoaxy, napsané uživateli internetu, kteří chtěli rychle vyděsit. Jiné se zdály více realistické, ale vždy obsahovaly nějakou variaci na původní číselnou sekvenci. To mě ale přimělo přemýšlet o tom, co se stane, pokud člověk v sekvenci něco poplete nebo udělá špatně něco jiného. Stane se pak něco bizarního? Co kdyby někdo udělal vše správně, ale změnou původních pravidel ve skutečnosti odemkl nějaký skrytý kód? Rozhodla jsem se, že se o tom tajemství musím dozvědět něco více. Potřebovala bych vidět, co bylo uvnitř kufříku. Opatrně jsem slezla z mé postele na pravé straně našeho společného pokoje. Přešla jsem k Willovi a jemně s ním zatřásla, aby se probudil. Will sebou trochu trhnul, ale zůstal potichu. Nechtěl probudit tátu, který měl pokoj hned vedle. Tiše jsem mu pokynula, aby vstal, vzal turistu v kufřík a následoval mě dolů. Přikývl a vylezl z postele s očima rozšířenýma dychtivým vzrušením a s kufříkem v ruce. Proplížili jsme se dolů do hlavní haly a když jsme se usadili v salonku, vzala jsem nám pár čokoládových tyčínek ze snackbaru. Will zívl a společně jsme věci z kufříku vyložili na stůl. Pak zvedl zrcátko, které jsme našli v kufříku, a zkusmo s ním zamával. Na co si myslíš, že jsou všechny tyhle věci? Zeptal se. Proto jsme tady, abychom to zjistili, řekla jsem mu. Když jsme otevřeli první z mnoha zápisníků, které jsme našli v kufru, brzy jsme zjistili, že poznámky nebyly psané v angličtině, ale v nějakém jazyku, který se podobal spíše čínštině. Mezi těmi podivnými symboly byla čísla a další čmáranice, načmárané téměř bezcílně, jako by ten, kdo to napsal, pomalu ztrácel rozum. Will se díval na další deník, který vypadal jako nějaký typ protokolu, kde byla uvedena čísla v jedné až deseti různých variantách. Většina z nich byla proškrtaná. Co je to všechno? Zeptal se můj bratr. Bylo na něm vidět, že je vzrušený i vyděšený. Nechtěla jsem si přiznat, že já taky. Vypadalo to, že zkoušel jiné sekvence utlačítek výtahu, než o kterých jsem se dočetla. Když jsem listovala v deníku, zjistila jsem, že muselo existovat alespoň 100
různých způsobů, jak stisknout tlačítka. A pokud se dalo věřit škrabancům a klikyhákům v deníku, turista vyzkoušel každou jednotlivou kombinaci. Hej, podívej, tady to končí. Tohle je asi poslední záznam. Když jsme se dostali do prostřed deníku, byla tu kombinace 6, 2, 4, 3, 6, 8. Napadlo mě, že je to skoro stejná sekvence, jakou měl lístek, který jsem našla na nočním stolku. Myslíš, že tohle je ta správná sekvence? Zeptal se mě můj bratr. Sevřel se mi žaludek. Stále jsme přesně nevěděli, co ta čísla znamenají, nebo co se stalo, když je někdo stiskne. Ale Will už to toužil zjistit. Vyběhl z haly k výtahu, stiskl tlačítko a křičel, abych se k němu přidala. Měli bychom to udělat ráno, pronesla jsem. Děláš si srandu? Neprobudil jsem se v hluboké noci, abych si prohlédl hromadu nudných deníků. Pojďme za dobrodružstvím, řekl nadšeně. Dveře se otevřely a já se zoufale snažím vymyslet nějakou jinou dobrou výmluvu, proč bychom to neměli dělat. Kdyby se něco pokazilo, mohli bychom tu trčet celou noc a táta by se staral, kde jsme, řekla jsem mu naštvaně. Myslím, že se prostě bojíš, řekl a dloubil mě do žeber. Povzdechla jsem si a nastoupila jsem do výtahu. Když jsem si uvědomila, že rozhodně nechci, aby to dělal sám. Stlačila jsem tlačítko do 6. patra. Pak jsem zmáčkla tlačítko pro 2. patro. Mé srdce začalo bít jako o závod, když jsme procházeli 5. patrem. Vzpomněla jsem si na poznámky, na zlověstné varování. Poslouchej, budeš mi muset něco slíbit, řekla jsem, když se dveře na 6. patře otevřely a my jsme se podívali do prázdného sálu. A co? Odpověděl. Rychle jsem stiskla tlačítko číslo 2. Jestli někoho uvidíme, prostě nic neříkej, dobře? Nevšímej si nikoho. Dobře. Dorazili jsme bez incidentu do patra číslo 2. Ale upřímně jsem měla nervy napnuté k prasknutí. Myslím to vážně, Ville. My nevíme, proč ten muž zemřel. Nechci, aby se nám něco stalo, řekla jsem, když nás výtah vezl do 4. patra. A dodala jsem, jestli se nic nestane, musíš mi slíbit, že na tu pitomou hru zapomeneš. Výtah se otřásl. Jeli jsme do 4. patra a pak do 3. Teď je čas vrátit se do 6., pomyslela jsem si. Výtah se ale zastavil ve 4. patře. Na minutu jsem zadržela dech. Dveře se otevřely, ale nikdo tam nebyl. Není tohle ta místnost duchů? Zeptala se Will a váhavě vykročí, aby vystoupil. Zbláznil ses! Zůstaň tady! Nařídila jsem mu. Zasmál se a dveře se zavřely. Ježiši, ty se opravdu bojíš, že jo? Will vypadal smutně, když jsme podruhé dorazili do 6. patra. Dveře se otevřely a já se podívala do chodby. Nic. Jen je opravdu pozdě. Tohle se mi nelíbí, řekla jsem mu. Zasmál se a opřel se o stěnu výtahu. Dobře, konec hry. Tak už můžeme jít spát, zeptala jsem se. Dveře se znovu otevřely a on se dál smál, dokud jsem si nevšimla, že jsme v 7. patře, které ale nebylo konečným číslem v pořadí. Chytila jsem ho za tričko a držela zpátky. Vydrž, zmáčknu si 7. patro. Požádala jsem Vila, aby se přestal smát a on mi vytrhl své tričko z ruky.
Myslel jsem, že jsi to byla ty. Co na tom záleží? V tom jsme zaslechli klepání. Podívala jsem se kolem sebe. Myslela jsem, že jsem třeba moc ospalá. Kolem nás však nic nebylo. Co to sakra je? Zeptal se Will, když jsme vycházeli v 7. patře. Držela jsem se blízko u svého vlastního bratra. Něco se mi tady nezdálo. Hotelová chodba byla děsivě tichá, kromě občasného zvuku klepání. Jsem si jistá, že si někdo dělá legraci. Viděli jsme jedny dveře pro hosty mírně otevřené. Pokoj 7K. Jak jsme ho míjeli, klepání se zdálo hlasitější. Will byl zvědavý a zkusil nahlédnout dovnitř. Chtěla jsem ho zastavit, ale místo toho jsem zjistila, že se potichu plížím za ním. Místnost byla prázdná. A nemyslím tím, jen co se týče obyvatel. Nebyl tam ani žádný nábytek a ani žádná okna. Když jsme tam chvíli stáli v tlumeném osvětlení, oba jsme znovu slyšeli klepání. Znělo to, jako by to přicházelo z druhé strany zdi. Vraťme se do našeho pokoje, rozhodla jsem. Přikývl a okamžitě jsme tuto místnost opustili. Když jsme vyrazili, slyšeli jsme, jak zvuk klepání ještě zesílil. Začala jsem z toho bláznit. Vyběhli jsme po schodech nahoru. Byla jsem vyděšená až do chvíle, než jsme se dostali na naše patro. A já jsem konečně mohla popadnout dech, když jsme se vrátili do našeho pokoje. Ani jeden z nás neřekl ani slovo. Bylo to tak lepší, protože si myslím, že nikdo z nás ani nevěděl, co má vlastně říct. Uběhlo několik dalších dní a já tu výtahovou hru i turistu pustila z hlavy. Schovala jsem si ty poznámky pod svou postelí a možná jsem to brala jako takové memento našeho zážitku. Ale neměla jsem vůbec v úmyslu to zkoušet znovu. Zdálo se, že i Will se taky posunul dál a zabral se do školy. Ale bohužel to netrvalo dlouho. Bylo to někdy ten samý týden, kdy táta potřeboval trochu pomoc s provozem recepce. Zaslechli jsme znovu stejné klepání. Stuhla jsem na místě ve snaze zjistit, jestli si se mnou hraje moje mysl, nebo je to jenom nějaký trik. Táta se objevil a řekl, že se jeden z hostů odhlásil, ale já jsem se tak soustředila na to klepání, že jsem ho nevnímala. Ty to neslyšíš? Zeptala jsem se. No nestůj tam, jdi uklidit ten pokoj, řekl táta, který mi ignoroval. Když jsem se dozvěděla, že je to místnost 7K, zamrazilo mě. Když jsem ale vstoupila dovnitř, všechno se zdálo normální. Nábytek byl na místě, okna byla tam, kde mají být. Pustila jsem se tedy do vysávání a čištění koupelny. I když venku panovalo podivné napětí. Byla to nějaká nevyřčená pravda, které ani jeden z nás nechtěl čelit. Něco se stalo, když jsme hráli tu hru s výtahem. A ani jeden z nás nechápal, co. Když jsme se chystali odejít, Will vyšel z koupelny a tiše plakal. Byl to takový pláč, když se dítě cítí něčím vino. Co se děje? Zeptala jsem se. Nechtěl jsem nic říkat, protože budeš naštvaná, přiznal.
Ven s tím, o co jde? Já jsem hrál tu hru. Hrál jsem ji každou noc od té doby, co se to stalo, přiznal. Vytřeštila jsem oči. Jen jsem chtěl vědět, jestli se to bude opakovat. Omlouvám se, moc mě to mrzí. Proč bys to sakra dělal? Zeptala jsem se. Otřel si slzy. Nevím, čím to bylo, ale když jsme tu byli předtím, bylo všechno jinak. Také jsem cítila, že je něco jinak. Vím, že ty taky, protože to vidím na tvé tváři. Potřebuji vědět, jak jsme to udělali, řekl. Bože, nebuď idiot. Mohl jsi se zranit, nebo ještě hůř, když tady po hotelu běháš sám, varovala jsem ho. Linci, přestaň to popírat. Tu noc jsme něco zažili a myslím, že je to začátek něčeho většího, naléhal. Pak vzal kousek papíru a zamumlal. Prošel jsem některé další deníky. Měli v sobě i zprávy a někdy nebyly přeškrtané. Myslím, že sekvence, kterou jsme měli, je téměř správná. Pokud zjistíme, která kombinace je ta správná, a co pak? Můžeme se zase bát, že potkáme ducha? Dospěj už, Vile, hádala jsem se. Přestaň se snažit předstírat, že se nic nestalo, zakřičel zpátky a pak dodal. Já vím, že je to skutečné a dokážu to. A rozběhl se k výtahu, vkročil dovnitř a stiskl tlačítko. Vile! Křičela jsem na něj a snažila jsem se ho následovat. Ale už bylo příliš pozdě. Dveře se už zavíraly. Viděla jsem svítící tlačítka nad dveřmi výtahu, která mi říkala, že výtah sestupoval do prvního patra, aby zahájil hru. Sevřel se mi žaludek. Doufala jsem, že to všechno byl jen promyšlený podvod. Ale stejně jsem potřebovala vědět, že je Will v pořádku. Potřebovala jsem, aby to, co jsme zažili, dávalo nějaký smysl. Nad dveřmi blikalo číslo 6, pak 2, pak 4 a pak... Viděla jsem, jak se výtah zastavil v pátém patře a srdce se mi rozbuštilo rychleji. Stiskla jsem tlačítko, aby výtah přijel do 7. Ale místo toho na okamžik zablikala světla a pak vjel do 8. Nepromarnila jsem ani chvíli. Uháněla jsem k nouzovým schodům, abych to zvládla a setkala se s výtahem. Přišla jsem, když se dveře otevíraly. Nahlédla jsem dovnitř a výtah byl prázdný. Musela jsem strávit aspoň půl hodiny běháním z pokoje do pokoje, boucháním na dveře a zběsilým voláním mého bratra a pak nakonec jeden z hostů zavolal dolů a stěžoval si tátovi. Když přišel, jeho tvář vyjadřovala zklamání a zmatenost. Když jsem se snažila vysvětlit, co se stalo, zavolal policii. Žádný duch neodnesl tvého bratra. Pravděpodobně máme v budově nějakého úchyla, zavrčel hořce. Policistům trvalo méně než hodinu, než se objevili. A začali pátrat od zhora až dolů, po nějakých známkách po Vilovi. Táta mi řekl, abych zůstala v hale nebo v našem pokoji. Věděla jsem, že je na mě naštvaný. A proč by nebyl? Mým úkolem bylo udržet Vila v bezpečí. A on místo toho... Doslova jsem v sobě živila tuto fantazii. Doufala jsem, že všechno bude v pořádku. A teď se mi rozpadal celý svět. Nic nedávalo smysl a Will byl pryč. Uplynulo několik dní a navzdory otcově snaze pokračovat v hledání,
policie označila mého bratra za pohřešovaného a zapomněla na něj. Samozřejmě jsem jim to nevyčítala. Věděla jsem, že dělají to nejlepší, co je v jejich silách. Zkontrolovali bezpečnostní kamery, zajistili, aby během 48 hodin neopustil hotel ani jeden host. Každá taška, každá místnost, každý kout a skulina byla prozkoumána. Co jiného tedy měli dělat? Někde hluboko uvnitř jsem to ale věděla. Skrytá pravidla byla zavrtána hluboko v mé mysli během celého tohoto utrpení. Willovi se nějak podařilo projít do jiného světa a jediný způsob, jak ho dostat zpět, bylo jít za ním. Trvalo mi to celý den, než jsem na to sebrala odvahu. Chtěla jsem počkat, až táta tvrdě usne. A pak, s kufříkem v ruce, jsem se vydala budovou směrem k výtahu. Tentokrát jsem se rozhodla, že se budu do puntíku držet návodu. Stiskla jsem tlačítko a párkrát jsem se nadechla a snažila se přesvědčit sama sebe, že tohle bude fungovat. Když výtah sjížděl do prvního patra, položila jsem kufřík a znovu si prohlédla lístek. 6, 2, 4, 3, 6. A výtah by mi měl vyvést do druhého patra, kde bych měla skončit. Chvíli jsem přecházela po hale, potili se mi dlaně. Věděla jsem, že tohle není podvod. Věděla jsem to. Nechtěla jsem do toho jít, ale můj bratr mě potřeboval. A tak jsem vstoupila dovnitř a stiskla první tlačítko. Dveře výtahu se ze zaskřípěním zavřely. Následovalo několik okamžiků, když jsem si myslela, že slyším, jak mé srdce bije rychleji. Postupně jsem projela patra 4, pak 5 a nakonec 6. Když se otevřely dveře, tvář jsem měla zrudlou a ruce jsem měla spocené a ledové. Musím pokračovat. Stiskla jsem tlačítko druhého patra, pak 4., pak 3. Zatím se nic nestalo. Možná se ani nic nestane. Skoro jako bych sama sebe chtěla přesvědčit, že Willovo zmizení je stále ve sféře faktických důkazů. Když se výtah začal sám pohybovat směrem k 5. patru, v mozku se mi opět vynořilo varování o tajemné ženě. Když se dveře otevřely, čekala jsem to nejhorší, ale přivítalo mě jen děsivé ticho. Dveře výtahu zůstávaly otevřené. Sáhla jsem dolů, abych otevřela kufřík. Teď jsem potřebovala provést podivný rituál se zrcátkem. Stiskla jsem 6. patro a čekala jsem, až se výtah rozběhne. Několikrát jsem se pomalu a plynule nadechla. Pak jsem vyšla do haly v 6. patře. Dveře výtahu zůstaly otevřené. Vzala jsem zrcátko do ruky a pomalu jsem ho zvedla do úrovně očí, přesně tak, aby jsem viděla prázdnou kabinu. A tehdy jsem ji uviděla. Stála tam, odrazu zrcadla. Jen stojí a čeká bez výtahu, bez jediného škubnutí. Měla na sobě dlouhou bílou noční košili. Podívala jsem se k jejím kotníkům. Měla tmavé, rozcuchané vlasy,
zakrývající její oči a bledý obličej. Ale nepochybovala jsem, že to určitě byla žena, před kterou mě varovala pravidla. Znovu jsem se párkrát plynule nadechla. Srdce mi bušilo ještě hlasitěji, když jsem pomalu procházela chodbou se zrcadlem obráceným k výtahu. Žena se nehýbala. Bylo to, jako by čekala, až se vrátí. Konečně jsem došla na konec chodby se spocenou dlaní, když jsem se snažila, abych se na ní nedívala. Pak jsem se začala vracet pospátku. Žena tam stále čekala. Co chtěla? V chodbě, kde jsem byla, jsem nic neslyšela. Dokonce ani své vlastní kroky. Vzduch byl napjatý. Už jsem byla skoro u výtahu, zatímco ona se ještě vůbec nepohnula. Teď se usmívá? Koutkem oka se mi zdálo, že ano, ale nemohla jsem si být jistá. Nechtěla jsem riskovat, ani jsem se jí nechtěla dívat do očí. Nevěděla jsem, čeho je tato žena schopna. Jediné, co jsem věděla, bylo, že je nebezpečná a zlá. Konečně jsem se dostala k výtahu. Přiblížila jsem si zrcátko k očím, kde jsem viděla, že stojí těsně za mnou v úrovni krku. Byl to úšklebek na její tváři? Byla jsem si tím jistá. Sklopila jsem zrcátko a přemýšlela jsem, že to možná bude jen světelný trik. Možná bych se bez zrcátka vrátila do normálního světa. Takže jsem zkusmo natáhla ruku dopředu, abych stiskla další tlačítko. Pak její bledé prsty bleskově přešly kolem ní a žena ho stiskla. Naše kůže se téměř dotkla a já jsem se okamžitě podívala k podlaze, aniž bych se odvážila pohnout. Výtah se znovu zachvěl, když jsme sjížděli do 5. patra a dveře se znovu otevřely. Měla jsem pocit, že chce opustit výtah, a tak jsem uhnula doleva a držela oči sklopené. Sledovala jsem její bosé nohy, jak vycházejí z kabiny, a pak byla konečně pryč. Dveře se zavřely a já pocítila úlevu a stlačila jsem tlačítko do 2. patra. Konečně tohle utrpení skončilo, myslela jsem si, ale bohužel jsem jen předbíhala. Konečně se otevřely dveře do 2. patra. V zápětí jsem s úlevou vykročila z výtahu. Oproti mému očekávání tam nebyly žádné dveře. Nebylo tam nic, co by se podobalo pokoji pro hosty. Uvažovala jsem, že chvilku počkám a pak se vydám zpátky do 1. patra. Ale Will byl někde uprostřed tohoto bludiště. A tak jsem vystoupila a začala místnost prozkoumávat. Když jsem šla a rozhlížela se po dlouhé chodbě, moje oči se vždy čas od času otočily zpět, abych se ujistila, že výtah je stále tam. Ale nic se nezměnilo. Co bylo divné, byla podivná záře, která se jakoby tady vznášela a já nebyla schopna ji identifikovat. Zastavila jsem se s pohledem na konec chodby. Při zpětném pohledu k výtahu jsem zjistila, že se nacházím zhruba v polovině chodby. Bez ohledu na to, kolik kroků jsem udělala, jsem se stále nacházela v polovině chodby. Byla to
nekonečná chodba. Po několika okamžicích se za mnou otevřely dveře. No, zašeptala jsem si pro sebe. Otočila jsem se směrem k výtahu, ale ten byl pryč. Místo něj tam byla hladká stěna, nijak odlišná od té, kterou jsem viděla v pokoji pro hosty K7, kde jsem našla toho turistu. Jak je to ale možné, pokud se nacházím ve druhém patře? Přemýšlela jsem o tom, když jsem pomalu přistoupila k otevřeným dveřím a tiše zaklepala. Zdálo se mi to jako jediná věc, kterou teď můžu udělat. Dveře se otevřely a já zjistila, že zírám na muže, který mi připomínal komiksového detektiva ze 30. let. Díval se na mě a ani se nepohnul. Zatímco já jsem stála u jeho dveří a zírala na něj. Měla bych promluvit jako první. Ahoj, jmenuji se... No, to už je vlastně jedno. Řekl mi tiše, když konečně otevřel víc dveře a pustil mě dovnitř. Zvědavě jsem se rozhlédla, abych zjistila, jak si místnost 7K vyzdobil. Už nebyla tak prázdná, jako když jsme ji navštívili s Willem. Detektiv měl stěny polepené množstvím různých diagramů, fotografií a poznámek. Zdálo se, že nikde není ani kousek volného místa, kromě jediné části zdi, kde byl nehty vyškrábán nápis Kdo je ta žena? Když jsem se posadila na jedno z křesel, mé oči neustále bloudily po jeho chaotickém výzkumu, zatímco detektiv mi přinesl kávu. Jak dlouho jste tady? Zeptala jsem se. To není podstatné. Důležité je, kam půjdu příště, odpověděl detektiv, když se s šálkem kávy usadil vedle mě. Jeho pohyby se mi zdály nervózní a roztřesené, ale vypadal přátelsky. A já spatřila kufřík, který ležel vedle něj na podlaze. Byl to ten stejný, jako měl ten turista, ve kterém schovával své deníky. Ten kufřík někomu patřil. Musíte ho vrátit společně s deníky, pokud chcete znovu vidět svého bratra. Jak o tom víte? A jak najdu někoho, kdo už je mrtvý? Zeptala jsem se s pohledem upřeným na stejný kufřík, který mě a mého bratra sem přivedl. Pokud jste už ve hře, tak čas funguje jinak. V podstatě už neexistujeme, ale přesto nemůžeme tohle místo opustit. Já jsem připoután k tomuto místu, pronesl detektiv, než jsem ze sebe stačila vypravit nějaká další slova. Podívala jsem se na něho stěny s důkazy. Přišel jste sem taky něco najít? Zeptala jsem se. Všechno, co se mi stalo, mi připadá jako nevyhnutelný osud, kterému jsem nemohl uniknout. Vstala jsem a prohlížela si fotografie. Některé z nich byly jen z prázdných chodeb. Další byla o ženě, která na nich stála v dálce. Žádná z nich ale nebyla ostrá. Všechny byly rozmazané. Některé z nich byly o mně. A pak tam byly články o budovách po celém světě, podobné těm, které jsem viděla, když jsem online procházela informace o výtahové hře. Některé z nich byly mnohem starší, snad ještě z doby před první světovou válkou. Viděla jsem svého bratra uvězněného v minulosti, jak se honí za východem, ale byl v pasti.
uvězněný na tomto místě. Všichni jsme tady vězni, dokonce i ona, pronesl detektiv šeptem. Podíval se směrem ke zdi, kde načmáral svou otázku. Myslíte, že se někdy dozvíte odpovědi? Zeptala jsem se. Myslím, že už je mám, ale nebude se ti to líbit, řekl mi detektiv. Pak si trochu povytáhl kabát a ukázal mi revolver v pouzdru na opasku. Moje oči se rozšířily, když ho odepnul, vyndal, natáhl zbraň, hlaveň pistole si namířil přímo na hlavu a stiskl spoušť. Jeho mozek se rozletěl na stěnu za ním. Sledovala jsem paralyzovaná hrůzou, jak se jeho tělo napjalo a dopadlo na podlahu jako bezvládná hadrová panenka. Vyběhla jsem z pokoje příliš vyděšená na to, abych tam zůstala další vteřinu. K mé úlevě se výtah vrátil. Vzala jsem kufřík, který jsem nechala ležet před dveřmi, a neohlížela se, dokud jsem se nedostala zpět do haly, která představovala můj vlastní svět, který jsem znala. Vrátila jsem se do svého pokoje a znovu jsem schovala kufřík pod postel. Můj otec mě přišel zkontrolovat. Měl ustaraný pohled. Od té doby, co můj bratr zmizel, nespal. Zeptal se, jestli mu nechci pomoci s malým úklidem. Řekla jsem, že ano. Chtěla jsem dělat cokoliv, co by mě odvrátilo od toho, abych myslela na to, co se stalo Willovi. Poslal mě znovu do 7. patra šamponovat koberce v místnostech. Skoro jsem se bála vrátit do té prokleté místnosti, kde jsme našli tělo. Ale nakonec se mi vrátil pocit pohody a klidu. V tomto světě jsem teď byla v bezpečí. Pokyny, které mi dal detektiv, byly jasné a já věděla, že nebude možné, abych je navždycky ignorovala. Pokud jsem chtěla najít Willa, musela jsem se řídit tajnými pravidly, zvlášť když jsem našla něco schovaného ve ventilaci v tom apartmá. Šrouby byly jen nepatrně povolené a zdálo se, jako by se to stalo nedávno. Když jsem sáhla dovnitř, našla jsem malý papírový sáček a uvnitř byl revolver. Měl zřetelný zápach, jako by se z něj nedávno střílelo. Jako by byl tento svět nějak propojen s tím, ve kterém jsem se ztratila. Položila jsem kufřík na postel a podívala se na zbraň trochu blíž. Byly na něm Willovy iniciály. O chvilku později jsem zaslechla hluk. Otočila jsem se, zhlédla a uviděla známou tvář. Turista. Byl naživu. Vypadal, jako by přišel do této místnosti někoho hledat. Když mě ale uviděl, rozšířili se mu oči, popadl kufr a utekl. Zmocnil se mě instinkt a rozběhla jsem se za ním. Běžela jsem rychleji než kdy v celém svém životě. Věděla jsem, že on ví, kde je Will. Zahnula jsem za roh. Viděla jsem, že se na chvíli zastavil, aby se rozhodl, kudy se má dále vydat. Využila jsem toho okamžiku a vrhla jsem se k němu. Šokovaně se ke mně otočil, když viděl, že jej stále pronásledují, a začal znovu utíkat. Ale už bylo pozdě. Srazila jsem ho dolů. Kufřík mu vyletěl z ruky a odletěl o kus dále. Chvíli jsme se oba převalovali na podlaze, když jsem zahlédla, jak jeho pravá ruka sáhla pro něco do kapsy.
Hmátla jsem potom a dostala se k tomu jako první. Byl to nůž s vystřelovací čepelí. Cítila jsem, jak se mě zmocňuje nával vzteku a frustrace, když jsem se jej snažila držet na místě. Přestaň, prostě přestaň, dobře? Naštěstí poslechl. Posadil se na podlahu, stuhl a natáhl ruku k mému obličeji, než se s udiveným výrazem zeptal. Proč? Proč mě sleduješ až do hrobu? Odtáhla jsem se od něj a zamumlala, že jsem přišla najít svého bratra. Vím, že ty máš odpovědi. Nemáš tu být, pronesl nešťastně. Tvůj stupidní rituál je mi úplně fuk. Teď půjdeš se mnou a společně ho najdeme. Přeložíme ty vaše ztracené deníky a možná dáme dohromady, co musím udělat dál. Řekla jsem mu společně s máváním vystřelovací čepelí tam a zpět. Ne, nemůžu odejít. Naléhal a vypadalo to, že se chce znovu dát na útěk. Takže jsem ho rychle popadla, zkroutila mu paží a přiložila mu čepel na záda. Podívejte, vím, že je to pro vás důležité. Můžete se vrátit ke své stupidní hře, jakmile mi pomůžete najít Vila, odsekla jsem. Nenuť mě to udělat, prosím. Chci jen odpovědi. Chvíli zaváhal, ale nakonec neochotně přikývl, když jsme postupovali k výtahu. Zvedla jsem kufřík, vzala ho sebou a zeptala se, kam ho máme vzít. Nevím, hra se tímto způsobem nikdy nehrála, přiznal. Jakmile byly dveře výtahu zavřené, s úlevou jsem se zhroutila na podlahu kabiny a začala jsem rychle vdechovat a vydechovat. Ten běh mi vzal poslední zbytky energie. Tohle nepůjde tak, jak si myslíte, varoval mě turista. Už jsem se ho chtěla zeptat, co tím myslel, když v tom se najednou výtah otřásl. Pak se zastavil úplně. Uvízli jsme mezi patry 2 a 3. Přesně jak jsem se bála. Světla zablikala a slyšela jsem, jak se turista začíná potichu modlit. Vzpamatujte se, nějak se odsud dostanem, řekla jsem mu. Podívejte se mi do očí. Neřekl nic a jen se díval na podlahu. Jeho rty se chvěly a světla znovu zablikala. A já koutkem oka uviděla, co mého spolujezdce tak znepokojovalo. Už jsme ve výtahu, totiž nebyli sami. Žena se vrátila. Jakmile jsem uviděla její bledé nohy a bosá chodidla, zachvátil mě takový chlad, jako by mi špendlíky a jehly propichovaly kůži. Stěží jsem se mohla hýbat. Začala jsem zrychleně dýchat a muž, který tam stál a kterého jsem před několika dny viděla mrtvého, nenabízel žádné rady, které by naši situaci mohly zlepšit. Měl zavřené oči a zpíval nějakou modlitbu, kterou jsem neznala. Modlitby jsme potřebovali. To bylo jisté, vzhledem k tomu, co stálo vedle nás. Žena tam jen stála a nehýbala se. Věděla jsem ale, že se na mě dívá. Cítila jsem její pohled. Byla jsem si jistá, že se každou chvíli pohne, natáhne se a dotkne se mě. V žaludku se mi začal rozlévat pocit na zvracení. Neměla jsem sice důkaz, že je nebezpečná. Přesto jsem to ale věděla. Snažila jsem se usilovně soustředit na to, co bychom mohli udělat. Jak dlouho hrajete tuhle hru?
zašeptala jsem turistovi. Samozřejmě jsem věděla, že nás žena slyší, ale pomyslela jsem si, že rozptýlení by nám mohlo trochu pomoci. Přišlo mi, jako bychom tu byli už celé hodiny. Můj mobil samozřejmě nefungoval, takže jsme byli v pasti, dokud nepřijdeme na to, co žena chce. Je to jen další část hry, říkala jsem si pro sebe. Stále jsem musela myslet na to, že to byla hra, která se dá vyhrát. Potom, co jsem ale viděla, co se stalo turistovi i detektivovi, jsem si už nebyla tak jistá. Už jí hraju léta, pronesl tiše turista. Je v tom víc než jen konečný cíl. Je to zkušenost, kterou nelze racionalizovat. Ty jsi to taky cítila. Proto jsi tady, vysvětlil turista. Víc než cokoliv jiného jsem chtěla najít Vila a dostat ho zpátky na naší stranu. Ale teď, když jsem o tom přemýšlela, trochu jsem pochopila, o čem turista mluví. Je to prostě lákavé, tyto druhy tajemství. Myslíte si, že rozumíte světu a tomu, jak funguje. A pak vidíte nebo cítíte něco, co vám nesedí. Jako žena stojící teď s námi ve výtahu. Tyhle záhady jsou jako nekonečné neznámé. Je to něco jako černá díra, která vtáhne všechno a všechny do svého hladového středu. Dostaneme se odsud, řekla jsem mu. Turista nevypadal, že tomu věří. Už jsem ti říkal, že mě to nenechá odejít. Tohle místo má velice špatnou karmu. Je tu něco tak děsivého, že to ani nejde definovat. Můžeme to dokázat, když budeme spolupracovat, řekla jsem mu a pomalu ukázala na střechu výtahu. Byl tu případ nějakých dětí, které zde uvízly už před několika lety. Táta musel slézt po laně a vytáhnout je ven. Viděla jsem, jak to dělá. Vím, že na každém patře je tlačítko nouzového odblokování dveří. Turista si přitáhl nohy k ramenům a strachy se přikrčil. Byl paralyzován nerozhodností a přesvědčen, že o jeho osudu již je rozhodnuto. V podstatě se nemýlil, když vezmu v úvahu, že jsem ho viděla umírat. Vstala jsem a zadívala se na poklop nad hlavou. Nebyl moc velký. Museli bychom jim prolézt jeden po druhém. Půjdete první, pak mi pomůžete a vytáhnete mě nahoru. Turista dál kroutil hlavou, že ne. A já si uvědomila, že to chce jiný druh přesvědčování. Jestli mi nepomůžete, tak zajistím, že si s touhle věcí promluvíte a zůstanete tady už navždycky. Slyšíte mě? Vyštěkla jsem tak, že se turista přestal třást a přemýšlel o mém varování. Pak vstál a neurčitě přikývl. Oči přitom upřené na podlahu. Pomůžu, pronesl nakonec. Stejně mi neuvěříš, dokud to sama neuvidíš, poznamenal. Neměla jsem čas se zeptat, co tím myslel. Tak jsem si promnula ruce a ukázala směrem ke stropu. Jděte první, postrčím vás, řekla jsem mu. Právě když se chystal zvednout, ucítila jsem, jak se dívka ke mně přiblížila. Byla evidentně znepokojená tím, že se snažíme odejít. Cítila jsem její dech na svém krku. Pojďme, vyzvala jsem muže a ten za pomoci svých prstů zatlačil na poklop a potom,
jej opatrně otevřel, což nám poskytlo pohled na nekonečně dlouhou propast, která se táhla nahoru. Zdálo se, jako by výtah neujel několik pater, ale několik kilometrů. Muž jako první prohodil poklopem kufřík. Trochu jsem se zapotácela a postrčila jsem ho nahoru a povzbuzovala, aby vylezl. Ucítila jsem studenou ruku na svém rameni. Žena mi zašeptala do ucha. Běž dolů. Ještě v životě mě nic tak nevyděsilo, jako tahle jednoduchá věta. Chtěla jsem odpovědět, ale vyžadovalo to veškerou mou vůli, abych odolala. Zavolala jsem na turistu. Chvilku jsem si myslela, že mě tady se ženou nechá, ale za chvíli se jeho tělo objevilo v průlezu a natáhl ke mně ruku. Chytila jsem se a on mě začal zvedat. Překvapivě na muže jeho velikosti mě dokázal poměrně snadno vytáhnout nahoru. Na střeše výtahu jsem zahlédla tlumené světlo, které do šachty proudilo škvírou ve dveřích nahoře. Dívka pod námi začala křičet. Turista sevřel prsty o kraje výtahu a zaumlal. Odsud není žádná cesta. Přestaňte, vykřikla jsem. Sahla jsem po kapsách a nakonec našla píšťalku, kterou jsem si tam dala, když jsem prohlížela kufřík. Silněji jsem do ní foukla. Slyšela jsem, jak se zvuk ozývá celou šachtou. Výtah se mírně zachvěl. Já i turista jsme se pevně chytili kabelů na střeše výtahu. Znovu jsem zapískala na píšťalku. Výtah klesl a já slyšela křik ženy ve výtahu, který mi trhal uši. V tu chvíli jsem uviděla nouzový vypínač na vrchní straně dveří. Stiskněte to, řekla jsem turistovi. Dveře se pomalu otevřely a já jsem uviděla známé fádní koberce. Společně jsme se vyškrábali na podlahu třetího patra. Výtah se v tu chvíli sám od sebe pohnul směrem nahoru a vrátil se zpět do pozice pro zastavení ve třetím patře. Pomalu jsem se ohlédla, jenže ve výtahové kabině jsem už nikoho nezahlédla. Kde jsme? Zamumlal turista. Mé srdce konečně přestalo být jako buben, když jsem se rozhlížela po prázdné chodbě. Je mi úplně jedno, kde jsme. Musíte mi říct, jak vrátit tu zatracenou věc, abychom mohli najít mého bratra. Řekla jsem a ukázala na kufřík. Neřekl na to nic. A tak jsem se začala rozhlížet kolem sebe ve snaze najít schody. O pár chvil později jsem si uvědomila, že tady je pravděpodobně nenajdu. A vrátila jsem se zpět do chodby. Zjistila jsem, že turista zmizel a jedny ze dveří jsou otevřené. Odejdu na 5 sekund a ty se snažíš utéct, zamumlala jsem, když jsem vstoupila do místnosti. V tom jsem si uvědomila, co mi ta místnost připomíná. Stuhla jsem. Pokoj byl stejný jako ten, ve kterém jsme s Vilem našli mrtvého turistu. Turista seděl na kraji postele, svíral kufřík a nervózně se ošíval, když jsem vešla. Podíval se na mě. Řekl jsem ti, aby si sem nechodila. Já jsem teď součástí této hry. Odemkl kufřík a vyndal deníky,
kam si předtím asi 1000krát čmáral. Ten, kdo hledá vše, přijde dokončit mou hru, pronesl spíše pro sebe. Nemůžu opustit místnost, musí žít místo mě. Co ti myslíš? Otočila jsem se ke dveřím, jen abych zjistila, že jsou pryč. Bylo mi jasné, že místnost se ujistila, aby se osud turisty naplnil. Stál jsem se součástí hry, ale ty nemusíš, řekl, když jsem se k němu otočil. Myslím, že pokoj chce, aby si viděla důsledky toho, co se stane, když se tomu vzepřeš, řekl mi úzkostlivě. Ozvalo se zaklepání na zeď. Musíš se schovat, aby si mohla dokončit hru a najít svého bratra. Znovu jsem zaslechla klepání a bylo hlasitější. Napadlo mě, jak něco může vstoupit do místnosti bez jakýchkoliv dveří. Spěchala jsem do koupelny a zavřela jsem dveře skoro úplně a nechala jen úzkou štěrbinu, abych viděla, co se děje. Zpětně si říkám, kéž bych to neudělala. Zaklepání se ozvalo znovu a turista si odkašlal. Jsem připraven, pojď dovnitř. Něco ve zdi se pohnulo. Vytvářelo to obrys přímo v místě, kde měly být dveře. A mělo to tvar těla. Tvor, který vstoupil do místnosti, byl vysoký, ale neměl hlavu, tedy alespoň v běžném slova smyslu. Oblečení, které měl na sobě, připomínalo mnicha a v ruce měl dlouhý srp, ostrý jako břitva, lesknoucí se v tlumeném světle. Bezhlavé zjevení se přiblížilo k turistovi a já jsem zmateně sledovala, jak muž napřáhl levou paží, ve které držel kufřík k bestii, která beze slova usekla jeho ruku. Kufřík turistovi vypadl z useknuté ruky a tvor vklouzl zpět do zdi stejně rychle, jako se objevil. Vyběhla jsem k němu a viděla jsem, že je celý od vlastní krve. Plakal a třásl se v šoku. Nemohla jsem říct, jestli to byly slzy radosti nebo beznaděje. Tvoje cesta bude jasná. Konečně to všechno chápu. Děkuji ti. Teď jsem volný. Řekl, jak se jeho rty chvěly. A on spadl na podlahu. Podívala jsem se na zeď a viděla jsem, jak se dveře na krátký okamžik kouzlem znovu objevily. Ohlédla jsem se na turistu. Jeho useknutá ruka se pohybovala, jako by měla vlastní vůli. Načmárala na koberec a stěnu nápis, který jsme s Vilem viděli, když jsme našli turistu poprvé. Zároveň s tím se dveře otevřely do kořán. Hra mě vyzvala, abych pokračovala. Vyrazila jsem tedy a dala si záležet, abych tentokrát nepohlédla do mrtvých očí turisty. To už jsem viděla dříve. Přede mnou se otevřela chodba, která se zdála nekonečná. Vnitřně jsem měla pocit, že mám šanci Vila najít. Vrátila jsem se do haly a snažila se najít nějaké další vodítko. Možná bych se měla vrátit zpátky do reality. Ohlédla jsem se, abych zjistila, že výtah je pryč. Rozhlížela jsem se po chodbě a přemýšlela, který duch přijde teď,
když v tom jsem zaslechla to samé klepání, které jsem slyšela dříve. Procházela jsem chodbou ve snaze najít schody. Když se konečně objevily, tak jsem si oddechla a nezastavila jsem se, dokud jsem nedošla do 6. patra. Příliš vyčerpaná na to, abych pokračovala. A zhroutila jsem se u okna v átriu. Mlhavá, rudá obloha za oknem mi napovídala, že jsem ještě stále uvězněná ve hře. Udeřila jsem pěstí do skla a začala jsem brečet. Přála jsem si, aby ta pitomá hra už skončila. Několikrát jsem viděla smrt. Byla jsem pronásledována monstry mimo lidskou představivost. Chtěla jsem jen najít Vila. A zatím jsem udělala jen to, že jsem vrátila kufřík strašlivému monstru. A teď vůbec nemám tušení, kam bych měla jít. Cítila jsem, že jsem na konci sil. Pak jsem ucítila, jak se ruka dotkla mého ramene. Doslova jsem vyskočila a zakřičela. Byl to detektiv. Až na to, že už nevypadal tak staře, jako když jsme se poprvé setkali, než se zastřelil. Jeho tvář byla hladce oholená a já konečně pochopila, co mi na něm přišlo tak strašně povědomé. Vile, jsi to ty? O, můj bože! Řekla jsem a objala ho kolem krku. Objala jsem ho tak pevně, jak jsem jen mohla. Nechtěla jsem, aby ten okamžik skončil. Ale když jsme se od sebe odtáhli, uvědomila jsem si, že má oči poskvrněné smutkem. Jak dlouho tu jsi? Zeptala jsem se ho. Na tom nezáleží. Podařilo se vám vrátit pravidla hry? To znamená? Konečně můžu jít domů. Pravidla jsou vytvořená tak, aby se porušovala. I když ne vždy chápeme důsledky. Podíval se do zrcátka. Když jsem poprvé dorazil na to podivné místo, musel jsem se nějak chránit. Sleduj, jak odcházím přes tohle zrcátko a můžu se vrátit do našeho světa jako mladý. Počkej, co ti myslíš? Jaké budou následky? Takové, že ty tady teď musíš zůstat. Takhle hra funguje. Aby jeden mohl odejít, druhý musí zůstat. Hra totiž vždycky vyhraje. Stala se s duchem. Sklopila jsem oči a podívala se na sebe. Byla jsem bosá. Moje kůže postrádala barvu kvůli nedostatku slunce. Pravděpodobně jsem vypadala rozcuchaně a strašidelně. Náhle jsem si uvědomila, proč mě ta žena ve výtahu tak vyděsila. Byla jsem to já. Koutkem oka jsem zahlédla, jak se výtah znovu zhmotňuje za našimi zády. Stvoření celou dobu hlídalo, aby Will nemohl odejít. Lindsay, je mi to líto, omlouvám se. To já jsem ti tohle udělal. Slibuju, že se pokusím najít způsob, jak tě odsud dostat. Řekl mi se slzami v očích. Zvedla jsem zrcátko. Ne, nemůžeš. Musíš se postarat o tátu. To je teď tvůj úkol. Musíš mi slíbit, že se o něj postaráš. Že bude v pořádku. Řekla jsem a snažila se nebrečet. Můj bratr moc dobře věděl,
že náš otec pravděpodobně nikdy nepochopí, co se stalo. Žádná další slova už mezi námi nepadla. Dveře výtahu se otevřely. V odrazu zrcadla jsem viděla, že se náhle vrátil zpět do mládí. Pak se otevřely dveře výtahu a já zůstala sama. Klepání zesílilo. Vzpomněla jsem si na turistu, který řekl, jsem připraven. No tak, řekla jsem. V tom okamžiku ze zdi vystoupilo bezhlavé stvoření. Drží v rukou kufřík a nabízí mi ho. Vzala jsem si ho. Šla jsem do místnosti, kde to všechno začalo, a posadila se. Při pohledu na fádní zdi a nekonečnou propast, ve které jsem se nacházela, jsem si uvědomila, že teď tu budu Bůh ví jak dlouho při čekání na opakování cyklu. Přečetla jsem si poznámky. Teď už nebyly napsané v čínštině, ale v mém vlastním jazyce. Byly napsané mou rukou. Znovu přijde nějaký turista a ukradne mi je, pomyslela jsem si, když jsem prsty ťukala na kufřík. Ale tentokrát musím já zajistit, že odsud neodejde se skrytými pravidly. Hra s výtahem bude žít dál. Tato skrytá pravidla nesmí být nalezena. Nyní už vím, jak moc jsem se mýlila, když jsem si myslela, že jsem odhalila pravdu. Ne, stala jsem se pouze součástí této zvrácené hry. Tady naše creepypasta končí. Moc vám všem děkuji za její poslech a pokud se vám líbila, zanechte svůj like, odběr, případně svůj komentář. Všem vám přeji krásný, strašidelný večer.